Dobrý den. Dnes se podíváme na teveninovou metodu řešení obvodů. Začneme teveninovou větou, nebo teveninovým také se nazývá teveninův teorém, tedy nějaká poučka zjednodušeně řečeno. Tak, pan Tevenin pravil a nějakým způsobem dokázal, že můžeme mít sebesložitější obvod a pokud z něj vytáhneme dva, dvě svorky, tak z pohledu na tyto svorky se ten obvod dá nahradit reálným zdrojem napětí. Já tedy udělám takový trošku absurdní příklad, namaluju tady obvod, který byste určitě nechtěli řešit, já taky ne. Bude to strašlivá splácanice zdrojů a odporů. Schválně to namaluju křivé, aby to působilo hrubzo, Takhle třeba. Ještě něco, aby to bylo obzvážně příjemné. Tak. Takže máme zběsilou směs, tadyhle ještě by se někde dalo udělat nějaká propojka. Obvod, který by nikdo z vás nechtěl řešit. Představíme-li si, že z nějakých dvou míst vybereme svorky, třeba tady a tady, a celé to zavřeme do černé, nebo v mém případě raději do modré krabičky. Pokud bych vzal jinou modrou krabičku a dal do ní reální zdroj napětí, to znamená ideální zdroj o napětí U0 v sérii s vnitřním odporem RI, a vytahl z ní tyto dvě svorky, Nezapomeňme, že obojí máme skováno v modrých krabičkách. Nevidíme, co v tom je. Tak pokud bychom tyto dva obvody měřili na těch svorkách, tak naměříme úplně stejné parametry, to znamená, nepůjde od sebe rozpoznat. To je v podstatě jaksi vyjádření té Teveninovy věty. No a jak vypadá Teveninova metoda řešení obvodu? Máme nějaký obvod, který obsahuje zdroje a odpory. My ten obvod rozdělíme na dvě části, tak, aby zdroje byly všechny v té levé části. Jak rozdělíme odpory, je v podstatě principiálně jedno. Většinou to dělíme v tom místě, kde chceme počítat napětí a prout. Takže kolik odporů zbyde v pravé části, jestli jeden nebo více, je celkem jedno. Takže tady může být několik odporů, pak tady bude vývod a tady bude pravá část a tady zase může být jeden nebo více odporů. A nás bude zajímat. Tady dle to napětí třeba u x a prout i Tak. No a co teď s tím dál? Tu levou část my zjednodušíme. Teď si představte, že maluju pod to, ale ona tahle tabule bohužel nejde strkat nahoru, takže pokračuji tady a pokračuji tamhle pod tím. Tudle tu celou část nahradíme právě bez mění té, té věty jedním zdrojem U0 v sérii s odporem RI, tedy reálným zdrojem napětí. No a tu pravou část s jednodušováním paralelních a sériových kombinací těch odporů nahradíme jedním odporem R. A tadyhle máme ty svorky, na kterých měříme UX a nebo počítáme ux a ix. No a tady je to úplně jasné. ix se musí rovnat u0 lomeno ri plus r, no a ux je to dělič napětí, takže ux se musí rovnat u0 krát r lomeno ri plus r. Tohle už jsme mnohokrát počítali. Tak, a jak z tohohle dostat tohle, tuhle tu část? <kým> to je ten hlavní problém. V podstatě téveninová metoda říká, to překlopení nějakého složitého obvodu, ale jednoduššího, než byl tenhle, protože řešíme jenom tu levou část, na, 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 na reálný zdroj napětí můžeme udělat jakoukoliv metodou Chcem, jakákoliv metoda se nám zlíbí. my potřebujeme zjistit tři veličiny. U0, RI a IK. A v zásadě, a platí samozřejmě, že IK se rovná U0 lomeno RI. No a v zásadě my potřebujeme z toho obvodu, z toho původního obvodu vypočítat kterékoliv dvě z nich a tu třetí dopočítáme tímto výrazem. Typicky vždycky počítáme ten odpor RI, protože ten se počítá nejjednodušej. A pak si vybereme, jestli je výhodnější U0 nebo IK. Takže výpočet RI. Mějme nějaký obvod. Teď už dávám jednoduchý příklad, třeba něco takového. Tak, Jaký odpor mají ideální zdroje napětí? No žádný, tedy je nahradíme s kratem R rovno 0. No a pak vypočítáme ten požadovaný RI tady na těch svorkách. No a v tomto případě, kdybych si to označil R1, R2, R3, tak budu zleva doprava zjednodušovat R1, R2 jsou paralelní, R3 je k ním sériový, takže RI by se musel rovnat R1, R2 lomeno R1 plus R2 a to celé plus R3. To je jenom na tomto příkladu. Pokud by tu byl jiný obvod, postupujeme stejně, to znamená, zdroje napětí nahradíme zkratem, vodičem a ten odpor. Ten obvod zleva doprava až ke svorkám zjednodušíme sériovými a paralelními kombinacemi na jeden odpor. Další bude výpočet U0. Čet. Tak tady ten návod je ještě stručnější. Máme obvod levé části, zdůraznuju, tu pravou část teď máme oddělenou, tu vůbec neřešíme, máme tu levou část a končí nám svorkami. Takže jakoukoliv metodou spočítáme u nula na svorkách, tedy spočítáme napětí na svorkách. U0. Jakoukoliv metodou, tedy zjednodušováním, smyčkovými proudy, uzlovými napětími, je to jedno. Výpočet IK. My si vybereme, jestli je jednodušší počítat tohle, anebo ten zkratový proud IK, protože ten odpor RI už máme spočítán jako první, takže nebudeme počítat obojí. Buď U0 nebo IK, a uděláme to tak, že výstupní svorky zkratujeme, takže takhle máme nějak ten obvod, tady jsou nějaký ty zdroje a odpory a my tady takhle spočítáme u nula. V případě IK opět jakoukoliv metodou, ale musíme si nejdřív ten výstup zkratovat. Takže zkratujeme svorky té levé části, Zkratujeme svorky levé části a vypočítáme, jaký proud poteče tím zkratem. A vypočítáme to jakoukoliv metodou. Tak, na co se nám tevenino metoda řešení obvodu hodí? Hodí se nám na to, že nám obvykle trošku zjednoduší výpočet oproti klasickým metodám, ale jenom v případě, že z toho obvodu požadujeme jedno napětí nebo jeden proud. V momentě, kdy potřebujeme v obvodu zjistit napětí na všech odporech, tak se vrátíme do prvního ročníku a spočítáme to s myčkovými proudy. Jakmile nám stačí jedno napětí někde v tom obvodu, tak Teveninová metoda vychází lépe. A typickým příkladem, typický příklad si uvedeme za chvíli. Takže zatím děkuji za pozornost a v příštím videu udělám krátký příklad na teveninou metodu. Na